Demonstrate je největším dodavatelem materiálu pro výrobu nábytku v České republice s více než 20-letou historií. Působí také v Maďarsku, Polsku a na Slovensku. Každý den naskladňujeme a vyskladňujeme tisíce skladových položek. A k tomu je opravdu potřebná vyladěná IT infrastruktura. V roce 2019 jsme se rozhodli implementovat nový podnikový informační systém a hledali jsme silného a stabilního dodavatele infrastrukturních služeb. Společnost Demonstrate nás oslovila s poptávkou infrastruktury pro provoz klíčových podnikových aplikací, včetně SAP S4HANA. To vše s nejvyšší možnou dostupností 5 devítek a garancí kvalitativních parametrů služby. S přibývajícími nároky na flexibilitu a spolehlivost virtuálního prostředí jsme se rozhodli pro změnu a infrastrukturu odmigrovali do AC Cloudu. Klíčovým faktorem pro úspěšnou migraci do AC Cloudu byla konverze virtuálních serverů z jiné virtualizační platformy na platformu VMware. Kromě bezproblémového chodu po technické stránce oceňuji perfektní komunikaci ze strany podpory a možnost průběžně konzultovat nové nápady a uvádět je velmi rychle do praxe. S využitím služby AC Cloudu jsme získali flexibilitu a schopnost maximálně rozvíjet naše podnikání.